krátký video jenom o tom, jak je fajn si jednou za čas nechat opravdu odčistit zase vlasy přípravkem Crystal Gel od Malibu C. Zde je krásně vidět, jak ty vlasy zaprvé se vyčistily, jsou krásně světlí, nebo aspoň teda na denním světle jsou úplně krásně bílí. Jsou takový sypavý, jsou prostě jako nejsou zahlcený takový jako hutný, nebo já nevím, jak bych vám to jako lépe vysvětlila. Takže toto je vlastně výsledek. Vyčištěný Malibu C 40 minut pod klimazonem nebo pod sušákem. Potom jsme na 10 minut nanesli Miracle kondicioner, který je vždycky v té sadě u Crystal Gelu. Taky jsme ho dali na 10 minut pod teplo a potom jsem použila Canal Defier, což je vlastně krémogel, aby nám držely vlny. Aerohold, což je pěna. A ještě předtím jsem použila vlastně tady to Alpha Energy, což je sérum, který by mělo vyplňovat vlasy, mělo by zabraňovat poškození. Je určený pro starší vlasy, cíleně se dává k pokožce, na prokrvení pokožky a na stimulaci růstu. Když jsou ty vlasy suchý, tak malinko jenom ještě použiju trošičku toho Canodifieru a přidám si k tomu tady ten zázračný Perfect Ads, což je taková jako výživa pro konce vlasů. Krásně se budou lesknout a dostane to ještě takovou jako kdyby závěrečnou tečku. Já nemůžu vůbec zvedat ještě tu pravou ruku, to je hrozný, když člověk si to musí, ale Crystal Gel mi nanesla dneska Natasha, takže už v pohodě a můžu mít zase krásné vzdušné vlny. Tak jenom pro inspiraci, kdyby někdo nevěřil tomu, jak fajn je očistit si vlasy, takhle vypadají krásně po Crystal Gelu a po usušení difuzérem.